Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem, respektive s další sérií z hry Kingdom Two Crowns, Deadlands. Minule nám to nějak nevyšlo úplně, páč. No, ono se to tak nějak očekávalo od téhle hry, že neuspějete hned, že si to musíte tak nějak projít a vyzkoušet a osahat a udělat pár chyb, abyste to pak zvládli líp, tak uděláme dál pár dalších chyb. Abychom to zvládli znovu a lépe, jak se tak říká, no. Vy jste mi tam psali tipy, jak to hrát jako ideálně, ale to ne. Takhle by to nešlo, hele, to můžete hrát sami takhle, ale já to budu hrát tak, jak to budu hrát. Jestli to bude blbě nebo dobře, to už je věc jiná, ale když to budu hrát podle nějakého návodu, který mi tam napíšete, no tak to pak nehraju já, ale to hrajete vy, že jo. Takže vrhneme se na to. My normálně já půjdu čistit jeden ostrov za druhým, pak se občas vrátíme, že jo, na nějaký, ale prostě pojedeme to, bude čistka tohle. To bude, vyčistíme portály, vyčistíme všechno, postavíme přístavy na ten první ostrov, tam se snad ani nemusím snažit s tím přístavem ze začátku, nebo na poprvý možná, protože to je zbytečný, ne? Ta stavba té lodi je poměrně rychlá a není dost tak drahá, když to u těch ostatních ostrovů, tam už je to jiná sranda. Tak, hlavně se potřebuju, nebo bych rád zbavil tohohle koně, tyjo, to je pomalej. On není to tak pomalej, já nevím, co má za schopnost, má nějakou schopnost? Jo, počkej, to je schopnost mýho... Vlastně to je schopnost princezny, já si říkal furt schopnost toho mounta, ale... On to je schopnost... Ty princezny, že jo? Stihne postavit dřevěný ten. dřevěný baráčky, než nám zapadne slunce. Asi ne, co? Jaj. Tak na to prdíme. Hele, postavíme zdi základní aspoň. To radši nebudu riskovat tady. Já nevím, jestli mám peníze, nemám peníze, nebo co. Hoši, dejte mince, musím naverbovat dalšího chudáka. Ty už pro mě něco máš dneska, ještě ne, co? Až příště. Dalšího chudáka tady s kladívkem. On teďka asi nebude úplně potřeba. Bude chtít spíš... To bude spíš chtít dalšího lučišníka zřejmě. Tady furt koukám, že bych naverboval ty jeleny, ale ono to ještě nejde. Jo. Tady se nám to... Jo, ono to spadne, že on se to rozbije. Tady by mohla být nějaká truhla, nebo spíš tady bude asi nějaký portál. Hele, já se radši vrátím, nebo to... Tahle série skončí dřív, než začneš, jo. Je to... To mi můžete říct. Takovýhle věci mi můžete říct. Jsou truhly na ostrovech generovaný náhodně, nebo je to daný prostě? To znamená... Vždycky tam mám tuhle truhlu. Je jako jasný, že bude třeba na jiném místě, ale... Jestli... Obsah, jo, že tam je prostě daný, že na prvním ostrově bude jedna truhla s mincema, na druhém ostrově bude truhla s mincema a truhla s drahokamama. Jo, je to takhle daný, nebo je to náhoda? Bych se nedělal, kdyby to byla náhoda. Ona zase, na jednu stranu bych se nedělal, kdyby to byla náhoda, na druhou stranu bych se taky nedivil, kdyby to náhoda nebyla, protože tahle hra se na jednu stranu tváří jako, že je těžce náhodná. Že to je takový ten roguelite, že máte náhodně věci a mapy a takhle, což jako technicky za to máte, ale spousta věcí tam bude asi podle mě daná, ne? Prostě na ostrově jedna bude toto, na druhém ostrově bude zase něco jiného, co tam je vždycky a tak dále a tak dále. No hele, druhý den. Jsme zvládli přežít jeden den, tak snad zvládneme i ten další. No, tady máme chajdu. Teď já nepoznám ty chajdy, že jo, jestli oni mají nějaký specifický vzhled. Protože jsme měli těhle chajce, já pod minulou tu hru, jak jsme hráli, tak jsem jich viděl už několik. A přijde mi, že všichni vypadali stejně. Takže asi nepoznám, kdo v nich sídlí, dokud si to nezaplatím. Respektive, tady možná bude asi ukázáno, nebo ne. Nebo to musím nějak, tady je jednorožec. Tady možná bude to, ono tam možná bude pak ukázáno, to si nejsem jistý. Takže hele, bum tata, vás naverbujeme a tady už je zeď,
že jo. Jup. Takže tohle to víme, zničíme jenom bombou, to už víme. No to potřebujeme železo, že jo. A 300 vaře, který mi to odnesou. No, to k tomu se vrátím až tak po čtvrtém ostrově, ne? Dřív jako asi těžko. Myslím, že najdeme na čtvrtém ostrově železo. Takže to nás bude čekat potom. A toho, čekaj, musíme dávat pozor, jestli tady najdeme. No, musíme dávat pozor, jestli tady najdeme. Jestli tady najdeme toho jednorožce, ale jednorožec toho já budu muset koupit za drahokamy, ne? Pravděpodobně. A ty tady nenajdu nejspíš na prvním ostrově, že? My neříkej, že tady... Jo, tady asi se moc dál nerozšířím. Vy jste někdo říkal, že bych mohl jako nechat tenhle, že to musí být ohraničený stromem na ten tábor, to znamená nechal bych první strom, druhý tady tenhle zatím strom a tyhle ostatní pokácet, ale to nejde pokácet, že jo? Tady je tohle, ono jde pokácet až, no tady nejde, tady je už přístav zase a pak až tam někde stavět zeď, to nemá smysl, že jo? To je taky jako pitomý, že tady se to nehodí zrovna to, co... To, co tam bylo napsáno v komentářích, ale věřím, že i na jiných mapách se to bude hodit víc. Tady je blbý, že když si tady za to zastavím tohle, tak... A myslím, že ještě někdo psal, že když udělám ty zdi dostatečně daleko od sebe, tak mezi tím se vytvoří ty lovecký pláně. To by taky rozhodně bylo jako asi fajn. Hele, máme dva stavaře. Z těch dvou nezaměstnaných tady uděláme dva lučišníky. Tady žádný pláně lovecký nejsou, ani nemůžou asi být, protože tady není místo. Tak to tady vykácíme. Tohle nemůžeme ještě. Tak, půjdeme se podívat dál, jenže oni už poběžej, ne? Ono už byla noc. Kurník, asi jo. On se dal! Rozhodně se nedostanu dál, než už jsem byl tady, takže nemá smysl tam se snažit dál, no to už je, ty ježišmane. Jo, teď to jde, dobrý. No ty jeleny teďka v podstatě můžu jenom nahánět, ale... To je takový zdlouhavý zbytečně. Počkej, Palte, se vám je... Se mi zmrazil. Oh, počkej, to byl přesný zásah, ani. OK. To je jako soutěž, kdo udělá víc poškození té zdi? Počkej. Jestli ty démoni nebo mí lučišníci, nebo o co se snaží jako pánové? O co se jako snažili tady? To mě teda fakt zajímalo. Dík. Hele, ono to neupgradelo ty zdi, to je hnus. To je až ten další level, to upgrade, ne? Já myslím, další už je kámen. Jedeme doleva. Mezitím tady pokácíme tohle. Pokácíme. Tohle nemůžu pokácet. Ještě ne, musím odemknout prvé tamto, no. A je na prd. Tak. A mrkneme tady na... levou stranu, co skrývá a tady bude ten jednorožec, či co to je. Nebo kůň, nějaký oř, o, drahokam jeden. Ten tady asi nenajdu, myslím, že jo, tady nebude truhla. A tady tohle, co to je za 3 drahokamy. OK, takže tady na první ostrov potřebuju 7 drahokamů. Což je důležitá informace, kterou si pamatovat nebudu. Až se sem budu vracet za pár epizod zase. A tady je ostrov na... Ne, teda ostrov, tam. Brána na molu jsem myslel, ale není. A ono, já bych ji stejně asi nezničil, protože... nebo možná bude. Asi bude, ale já ji nemůžu zničit, že jo? Protože tady ještě rytíře mít nebudu, ne? Nemám kámen. Jo, tady to vypadá, že bude molo a jo, jop, ok. Takže tady žádný, že jiný brány než ve zdi a na molu nejsou. Ve zdi to nezničím, nemám bombu. A molo
taky pravděpodobně nezničíme, protože potřebuji dva rytíře, že jo? To jsem napšel minule s dvouma rytířema, ale vy musíte asistovat. Vy, abyste to zničili s dvouma rytířema, taky musíte asistovat a pomáhat jim. Jinak finančně, protože jsou nemehlá a budou je zraňovat, takže jim doplňovat pomocí penízku zdraví a jednak tou schopností, že jo, taky není špatný jim pomoct a zmražovat ty démony. Takže tady z tohle nic nekoupíme, to je zupa. A jo, takže v podstatě jenom uděláme dvě zdi vlevo, dvě zdi vpravo nejspíš. A vydáme se na další ostrov, tady nemá smysl dál asi nic moc jako hrotit. Uděláme místo. Tak. Počkej, peníze. Já chci koupit ten lepší hrad, jestli to jde. Nejde, na to už potřebuji kámen, jo, okej. Okay. Takže mě to, já si tady nevylepším už zdi, okej. Okay. Takže musíme vylepšovat manuálně. Počkejte, dejte mi, ježiš, ono už zapadá slunko, okej. Okay. Pojď sem. Dělej, běž, utíkej. No jo, běžte hoši. Tady jsme nechali obyčejnou zeď, ale tam možná ani nebude zeď. Musíme pomoct jim tady, když tak. Dobrý to stihnout. 3, 2, 1. Teď. Wow, double kill. Hezky. Dobře. Co tady? Tady jenom jeden chudák. OK. Easy peasy. Tak, já potřebuji 3 stavaře s... Počkej. Oh no, tady není jeden chudák. Nebo jo? Ještě jeden stavař. OK, už jsem si myslel, že mě zabili. To by bylo 6 zlaťáků. 3 stavaře. Ty pojedou se mnou. Tak já tady ještě jednou musím nechat minimálně, že jo? Kdyby tady byl... No tak ono, já se třeba zase vrátím někdy, ale... Proč ho tady nenechat, že? Tak, už běžte. Hele, naženem tam... Toho jelena, šup. Ano, to je marný. Jako teoreticky tady můžu našetřit peníze, že jo. Nastřádat a házet to do banky, aby tady bylo. Tam psali, myslím, že to bylo 10 penízků nebo něco takového. A tam vždycky házím peníze, dokud mám, nebo dokud si myslím, že by to mohlo stačit. Pojďme sem, ještě se rozrůst asi. Nejspíš nebudu stavět věže možná. Nevím, jestli to je, v tom bude nějaký. Jestli to bude mít nějaký význam. Tak, tady se nám udělali, tam se objevil farmář a zase zmizel. Co to bylo? What? Se mi objevila budova na farmáře a zajela a už je tam zpátky, jo, ona ta zeď. OK, dobrá. Díky. Jako teoreticky můžem, páč tady je farma relativně blízko, tady je zeď, takže to bychom mohli. Protože ta pravá strana bude tak nějak zabitá, co se lovu týče. Tam nemám... Tam nebudou lovná políčka, tak by to chtělo něco, co to bude kompenzovat. Kde máme toho joudu? To by zaplatíme. Lučišníci táhněte odsaď. Dík. Naházíme mu peníze. Koupíme si lučišníka. Tak, tady máš a... To nebudeme stavět teďka. Já to jdu projet ještě. Tu máš. To všechno, dál se nedostanu. Už zapadá slunko. Máme dalšího človíčka. Tady postavíme zeď. Dobrý. A... Jo. A naverbujeme nějaký farmáře teda pak. V tom případě.
Škoda, že nevidíte množství těch peněz, které máte uvnitř. Nějak. Že by tady byla nějaká jako cedule by tady byla třeba u dveří. A tam bylo napsáno 12. Abyste věděli. Tak, hoši jako nejsou vůbec marný, to se jim musí nechat. Snaží se. Stavíme tu farmu, stavíme tu věž. Možná je zbytečný se tady zdržovat takhle dlouho. Asi na druhou stranu. Protože jo, ty dny se počítají jednak na ostrov jako takový a jednak globálně, ne? Že... To globální číslo určuje v podstatě tu zimu, kdy nastane, a to je ten největší asi takový problém pak, který tam potom máte a musíte řešit a musíte na ní být připravení. Jako tu zimu bych tam asi zvládl, no. Přečkal, byla by to nuda. Musel bych to asi, v té minulé sérii bych to musel asi odehrát mimo natáčení, protože tam nebylo co dělat vyloženě, jenom čekat. Ony ty vlny byly čím dál tím větší a větší, ale jsme tam byli opevněný, lidí bylo dost, nebylo jako co, nebylo co řešit, že zase úplně si budeme povídat jako. Ale na druhou stranu prostě, hej, prostě a jednoduše to byla nuda. Takže nemělo smysl to natáčet, no ale bohužel hold, mě tam zrovna vychytali ty joudové, když jsem šel, když jsem běžel, utíkal naspátek. Hele, potřebujeme nové zaměstnance. Hele, tady to můžeme vykácet, ne? No jasný. Pojďte, kácejte. Stromy pryč. Nemá to nějaký omezení, ta lovná oblast? Čím se mi zdálo, že na jedné mapě prostě se netvořila už. Nevím, jestli od určitý jako vzdálenosti. Ale určitě jakoby na jedné straně nebyla prostě. Možná nebyla jako vůbec, že tam prostě, že to bylo tak nějak jako funkce toho ostrova. Vlastnost toho ostrova. Tady musí být ještě jeden někde, tady je schovaný za stromem, tam. Co jsi tam dělal ty? Jsi tam kakal určitě. Tak na, tady máš peníze, kup si toaleťák a pojď za mnou. Jdeme. Napravo byly dva tábory, ne? Jeden je ten blízko a jeden je ten daleko. A ten daleko z... Počkej, tady se napapáme. Už nemůže tenhle koník. No hlavně chci toho jelena, ten, toho mám nejradši. To je takový ekonomický mount, že jo? Pak máte ty vojenský ve stylu... Ta ještěrka neumí ona plivat něco? Nějaký jako... Nějaký oheň, či co? Nemá to? Nejsem jistý. Medvěd umí jako bojovat, ne jako zaútočit, myslím, že? Co jste tady postavili? Tohle akorát, výborně. Můžeme to upgradeovat, nebo na to potřebuji kámen? Můžu to upgradeovat. To upgradeujeme, protože já nechci, aby chodili domů, nebo do toho, tady, k táboráku, že? Jeden, dva. Naval prachy. Ne, že mi je vezmeš banka. Ne. Tohle je takový jako. On mi je. By bylo dobrý, kdyby ten bankéř postával na levý straně, když tenhle ten človíček, co nám vozí ty peníze, postává na pravý straně, protože se u něj musíte zastavit, že jo, aby vám ty peníze dál, ale když se u něj zastavíte, tak bankéř vysype ty svoje peníze zase. Tak, hoši, běžte domů. Budou z vás farmáři. A nebo lučišníci. Záleží, jak rychle dorazíte domů. Protože zleva jdou další. A ti si rozhodně už brousej kosy. A ty už mají nabroušený kosy možná. Nebo vidle, nebo co dostanou? Teď nevím. Jo, ale tady nezůstala lovecká půda. Mezi těma dvouma. Tady jsem neudělal věž. Ta věž, zeď. Ale nezůstala tady lovecká půda. Takže to bohužel takhle nefunguje. Hele, jeden vidlák tu je. S vidlema teda. Tak doslova vidlák. Kosu mají tamhle opřenou. Druhý vidlák tady. Dva jsou tady.
A ještě jeden by měl být, jeden je tady. Výborně. Takže si najmeme dalšího. Dalšího. A pak to bude chtít... Ještě stavaře mám 4, že jo? 3 vezmu sebou, jeden tady zůstane. Necháme tady takhle, proč ne? Kolikáte jeden? 6. Do 10. bychom mohli vypadnout? Co vy na to? Záleží, jak rychle budeme vydělávat peníze zase na druhou stranu. Teďka už asi půjdu investovat do lodi. A ona je docela rychle tady zaplacená, to ono jde spíš jenom o to našetřit pak dostatek peněz na cestu. Protože chcete odjet asi s plným měšcem, že jo? Nechcete odjíždět s pár zlaťánkama zase na další ostrov. Čím víc peněz budete mít sebou, tím lehčí, snazší to pak bude. Kolik tam může být vůbec těch farmářů? Myslím, že někdo někdy psal 4 až. Máme někoho volného ještě? Já tady myslím, že mám uloženo už docela dost peněz. Takže uvidíme, jak nám vyjdou peníze. Ne, bankéř je zase blízko tohohle. Jestli mi vysype, ne, bankéři táží. OK. A tenhle Jouda mi to jako nevysype ty prachy, nebo? Až ráno, nebo? Hele, tady máš bankéři, vem si to. A to je marný. Pojďme, je poledne, ještě to stihneme tady. No to ani zase tak blízko. No jako je to relativně blízko, ale že by to bylo zas tak blízko. Jo, ještě se mi unaví kůň a oni musí dojít ty stavaři a oni to budou muset postavit, co? Jaj. Ne, oni to budou ale oni by měli odběhnout včas, ta hra snad není tak, že to by nestihli postavit všechno ani za den, ne, tohle z toho, když se to tam na ně vysype. Takhle, kdyby to vysypali na každém ostrově, to by byla jiná sranda, ale to by byla jiná švanda. OK, jeden, druhý. Vyžijí všichni, ne? Vyžijí všichni zase. Ne, jenom 2, 3. No, oni ty další běží z té úplně levé strany, tam oni se tam potulují většinou na levé straně, že jo? Protože opravovali z minula zdi nebo něco. No, tak uvidíme, no, jak to tady bude probíhat. Když tak jim pomůžeme tím, že zmrazíme ty démony. Mimochodem, ty démoni, to se jmenuje, mám takový pocit, greed v angličtině, tomu říkají. Greed. Nevím, jestli to je ve hře někdy pojmenovaný, jestli vyložím o tom. Oh shit, už běžej. A oni tady stavej dál? Běžte, utíkejte, vyhovátka! Táhněte! Ne, oni tady budou dál. Oni mi kradou dřevo? Oni mi kradou dřevo normálně? OK. To se mi měl dát zlato, protože jedno dřevo je za 2 zlata, OK. Tak to jo, OK. Jsme se zase dozvěděli něco nového. Hele, už máme postaveno, dobrý. Už máme postaveno, takže loď se chystá, loď bude připravená. Teď jenom získat prachy tady, získat prachy tamhle, naverbovat toho, tamtoho, zase toho dalšího. Máme jenom 2 penízky, kůň je unavený. No kůň, to není ani kůň, z něho zbylo něco z toho koně. Taková jako... jsem to někde vykopala, jak princezna, královna, že jo, jsem to vykopal někde a jezdím na tom. Dal jsem tomu loknout trochu živý vody a jak jsme na tom tady s políčkama. Hoši, prasklo už pole nějaký? 1 zlaťák. A 4, no proto. No, ani žádná sláva teda. Mohli byste nenechávat ty zlaťáky před hradbama? Je vám jasný, že ty démoni se jmenují, abych se k tomu vrátil, greed, což je chamtivost. Proto kradou ty peníze, že jo? Ona to je chamtivost a nás útočí. Tak jo, tady máte místa, tady můžete lovit. Hele, to je zeď, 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 zeď. Wow. Můžeme postavit zdí.
Okay, napapáme se. Jsem zvědavý, jestli teda budou někdy, jestli vyjde nějaký nový Kingdom. Protože máme Kingdom, Kingdom New Lands, Kingdom Two Crowns. A Two Crowns má tři datadisky vlastně už teďka, že jo. Takže... Jestli půjdou zase cestou, ještě dáme datadisk. A nebo jestli vymyslí něco nového. Upřímně, každý z těch dílů, řekněme, přidal něco nového. Nebo změnil tu hru nějakým způsobem. A otázka je, co přidat dál. Třeba Two Crowns naposledy to přidalo co-op, že jo, můžete hrát ve dvou. Newlands zase zcela proměnilo tu hru jako víceméně. S tím jako žánr proměnilo. Protože to bylo... Ještě můžeme jít do farmáře, ne? Myslím, že 4 možná. Bylo víc. Asi záleželo, kde ta místa. Protože to bylo v podstatě Tower Defense hra. Jenom přežít co nejvíc dnů. Ale... Jak šel čas a jak vyšlo Newlands, tak... Snajou ostrovy a... Plujete a... Teď nevím, jestli v Kingdom původním byly taky ostrovy nějaký. Tak, hoši mi odtáhli loď. Tady. A my jsme připravený vyrazit. Že stačí zacinkat. Máme docela dost peněz i myslím, že. Ono ještě mě něco bude stát, lístek, abych jako nastoupil. Takže to bude další věc to. A tady nazbíráme ještě nějaký peníze, myslím, že. Teda víc než jeden zlaťák, se mi jako hodilo. Ale jsme připravený vyrazit a jsme připravený taky ukončit tuhle epizodu. Takže to jsme udělali jeden ostrov za jeden díl, kdyby to takhle šlo dál, tak by to bylo super, ale asi ne. Pro dnešek to bude všechno, moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak dejte prosím třeba like nebo komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.